Dobré dopoledne všem. Vítám vás tady z tohoto místa, ty, které jsem nepřivítal osobně dneska, což asi je většina, jak se na vás tak dívám. Tak vítejte. A dneska bych rád navázal na pastora Bogdana, který minule začal takovou sérii, co se týče vize pro náš sbor. A to znamená nějaký směr, kterým chceme jít jako sbor, a který věříme, že to není jenom tak jakože, co bychom tak mohli dělat, tak zkusíme něco vymyslet, ale věříme, že to je něco, do čeho nás Bůh volá a do čeho chce, aby jsme vstoupili a aby jsme v tom rostli. A tu vizi jsme se pokusili nějak tak formulovat do 2 vět. Ono to je docela výzva, protože by se o tom dalo mluvit hodně dlouho, ale nějak jsme chtěli mít nějakou takovou zhuštěnou verzi. A je to něco takového. Tvoříme komunitu, která společně nasleduje Ježíše Krista a on nás proměňuje k tomu, pro co jsme byli stvořeni. S Ježíšem seznamujeme další lidi, aby se také mohli setkat s Boží láskou. Všimněte si, že tam tvoříme komunitu, že to není o budově, ale církev, věřím, že to je tělo Kristovo a to jsme my všichni. Není to, že tady je Boží království na tomto místě a zítra, když půjdu do práce, tak jsem nějak už mimo Boží království, ale Boží království je v nás. My jsme nositele Božího království. A aby jsme to ještě tak víc dokázali uchopit, tak máme takové 4 pilíře té vize. A přestalo to fungovat, já už to zase funguje. Teď se omlouvám. Teď jsem se do toho trošku... 4 pilíře a všimněte si, že všechny pilíře začínají na P, aby se dobře pamatovalo. A to je, že poznáváme Boha. O tom mluvil posledně Bogdan. Projevujeme lásku jeden druhému, o tom ještě budeme mluvit. Prospíváme v každé oblasti, protože potřebujeme růst, potřebujeme budovat tělo Kristovo. A prezentujeme Ježíše světu. A to je něco, o čem bych dneska chtěl trošku mluvit. Ještě možná jenom, aby jsme si trošku připomenuli, o čem mluvil Bogdan. A on mluvil právě o tom prvním pilíři, poznáváme Boha, a protože jsme přesvědčeni o tom, a většina z nás to zažila, že setkání s Bohem je to, co může a mění lidské životy, co mění naše životy. A mluvili jsme o tom, nebo Bogdan mluvil o 9 prvcích duchovního života, a mluvil o uctívání, modlitbě, písmu, sdílení víry, přinašení obětí, společenství, správcovství, službě a podřízenosti. A jedna z věcí, co jsem si zapamatoval, je, že to není nějaký odškrtavací seznam, že bych si teď vzal, tak modlitba, tak jak to mám? Dneska jsem se už modlil ráno, tak odškrtnuté písmo, tak přečtu si veršík z aplikace New Version, ano, mám to. A tak bychom mohli pokračovat, ale že to není takhle, že bychom k tomu měli přistupovat, ale je to nějaká určitá cesta k růstu, k duchovnímu růstu a to jsou věci, které nám v tom mají pomoct, které nám Bůh dal, aby jsme mohli v tom růst. A dneska teda bych se rád zaměřil na ten pilíř, prezentujeme Ježíše světu a víme, nebo věřím, že to možná už víte, ale je to tak, že ta vize stojí jednak na písmu, na to, co čteme z písma a také o takovém možná osobnějším prožitku, který měl Stašek, že přijal přímo určitý verš jako takové prosměrování sboru a pastor Bogdan to taky přijal, nebo na to navazuje.
A je to z Izajáše 54, 2. a 3. verš a tam je toto. Rozšíř místo ve svém stanu, ať napnou stanové houně tvých příbytků. Nerozpakuj se, natahni svá stanová lana a upevní kolíky. Rozmůžeš se napravo i nalevo, tvé potomstvo se zmocní pro národu a osídlí spustošená města. A když se na to tak podíváme, tak vidíme, že tam je takový velký důraz jakby na tu přípravu. Že tam je nějaká náš úkol, co máme dělat. A je tam tak rozšířte, připravte, upevněte kolíky. A jakby pak tam je něco, co udělá Bůh. A co my už jakby na to, už to je jakby mimo možná náš dosah, nebo lépe řečeno, to je něco, co Bůh chce udělat. Že on je ten, který způsobí, že se ten stan naplní, že tam bude to potomstvo. Protože víme, že co se týče potomstva obecně, tak je nějaké věci, co má na starosti člověk, ale Bůh je ten, který dává život. A některé věci prostě, ano, Bůh je ten, který musí do toho vstoupit, aby vznikl život. A to je důležité si uvědomovat. A ještě bych chtěl takovou jakby myšlenku, že příklad Abrahama a Izáka a Izmaele. Víme, že Abrahamovi bylo zaslíbeno, že bude otcem mnohých národů a on tak nějak čekali, nemohli se dočkat, tak si řekli, tak tomu nějak pomůžeme. A výsledkem bylo, že byl Izmael a pak byl i Izák, protože Bůh naplnil to, co řekl. A víme, že ta lidská snaha nějak věci chytnout do svých rukou způsobilo mnohé těžkosti potom pro ně a prostě se to celé zamotalo. A chtěl bych jakby poukázat na tu důležitost toho, aby jsme to dokázali správně uchopit. Aby jsme některé věci, které nemáme dělat, aby jsme se nesnažili dělat a zároveň, aby jsme dokázali dát ten prostor Bohu. A možná se trošku ještě dotkneme toho, co to nějak může znamenat v praxi. A ještě možná na úvod bych chtěl zmínit, že já určitě, nebo nemyslím si, že jsem nějaký prototyp evangelisty, ani si nemyslím, že to je nějaké moje obdarování. A potřebuju v tom růst a věřím, že my všichni v tom potřebujeme růst. Takže abyste to tak brali, že jsem si vědom z toho, že to nemluvím z pozice, že tak já teď vám řeknu, jak máte evangelizovat. Ale je to něco, co potřebujeme společně v tom růst a společně to nějak objevovat. A možná i jako sbor mám pocit, že tu je víc introvertů než extrovertů a o to větší to je možná výzva pro nás. Pro nás, já jsem taky introvert, jak asi víte, a je to něco, co možná jakby přesahuje někdy naši komfortní zónu, ale věřím, že to je něco, do čeho nás Bůh určitým způsobem volá, do určitých věcí, do určitého vykročení. No a během toho dnešního slova bych chtěl se podívat krátce na to, jak se Bůh dívá na tuto problematiku a potom bych chtěl se zamýšlet nad takovými 3 úhly pohledu, co se týče prezentace Ježíše světu a na konci ještě takový bonus, takové možná nějaké trošku víc praktické uchopení nebo něco takového, však uvidíte. Doufám teda, že tu budete se mnou až do konce. Takže, jak se na to celé dívá Bůh? Asi většina z vás, skoro bych řekl, že všichni, znají tento verš, Jan 3,16. To se už většinou učíme na nedělní školce, kdo teda měl tu výhodu, že mohl absolvovat nedělní školku. A je tam, že neboť tak Bůh miluje svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný.
Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. A tady to vidíme černé na bílém, nebo bílé na barevném, řekněme. Ten boží postoj, že Bůh je ten, který miluje a udělal všecko proto, aby mohl se potkat s člověkem, aby ten vztah mohl být napraven. A víte, proč Pan Ježíš ještě nepřišel, jak by druhý příchod? Jeden z důvodů. Proč ještě tu jsme? Podívejme se do 2. Petrové, 9. verš. Tam je předtím, se mluví právě o příchodu, pořád ještě je všecko při starém, ještě Pan nepřišel a někteří lidé v té době začali už kombinovat, tak jak to teda je s tím příchodem. A jedna z myšlenek tam je, že Pan neotálí splnit svůj slib, jak si někteří myslí, ale prokazuje vám svou trpělivost. Nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. A jsem přesvědčen, že to je jeden z důvodů, proč Pán ještě nepřišel, protože je trpělivý a s láskou čeká, aby každý měl možnost se rozhodnout. Aby každý měl možnost činit pokání. A věřím tomu, že Bůh jako milující otec vyhlíží ty svoje ztracené dcery a ztracené syny, tak jak třeba nám dobře ilustruje podobenství o marnotratném synu, které možná by se mohla spíše jmenovat o milosrdném otci, ale tak to většinou máme pojmenované. A to je boží srdce. A i na Ježíši vidíme, když šel do Jeruzaléma, tak víme, že tam je, že zaplakal nad Jeruzalémem, když to všechno na něho dopadlo a uvědomil si, co čeká Jeruzalém a co se bude dít, tak zaplakal. Dotklo se to jeho srdce, protože jeho srdce je plné lásky. A takže u Boha to je jasné, jaký má postoj. Teď je možná otázka, jak jsme na to my, když se podíváme nějak okolo sebe na lidi, kteří neznají Boha, co to s námi dělá, nedělá, jestli nám to je víceméně jedno, když nechcou, tak nechcou, nebo jestli nám záleží na nich. A chtěl bych promítnout další verzi Římanům, nebudu ho celé číst, jestli chcete, klidně si ho přečtěte. Pro kontext jsem ho tam chtěl dát celý, ale chtěl bych se zaměřit na 2 věci, které tam jsou zvýrazněné. Jedna je, že Kristus zemřel za nás, když jsme ještě byli hříšníci. A je tam napsáno i předtím, že za dobrého člověka by se snad někdo odvážil nasadit život. Ale Kristus to udělal v době, když jsme byli hříšní, když jsme byli mimo. A chtěl bych to ještě trošku tak pro lepší představivost nějak ilustrovat. Doufám, že se tím nikoho nějak nedotknu. Ale chtěl jsem se zeptat, kdo z vás zná pohádku Kráska a zvíře? A pár lidí tu je. To je dobře. To tu je zpracování Disneye. A tam šlo o to, že byl nějaký princ, který byl sobecký a dopadlo to tak, že byl proměněn ve zvíře. Prostě takové zlé zvíře. A pak tam byla jedna dívka, která se jakby dostala na jeho hrad a postupně skrze lásku uviděla v tom zvířeti něco dobrého a skrze lásku to způsobilo, že to zvíře se začalo měnit, že probudili se v něm city a už nereagoval tak podrážděně a nakonec to dopadlo, jak pohádky dopadají, dobře, byl zpátky proměněn na prince. A připadalo mi to jako taková dobrá ilustrace, protože bez Boha a ve své zatvrzelosti jsme všichni zvířata, když to tak přeženu. Nebo když pokračujeme v té zatvrzelosti a nedáme se proměňovat Bohem, tak se z nás stávají zvířata. A když se podíváme kolem sebe do světa, tak to vidíme, že to tak prostě je. A jedině boží láska je ta, která dokáže změnit člověka zevnitř a zároveň
ještě bych chtěl takovou myšlenku, že Bůh vidí v tom zvířeti to boží, ten určitý zbytek božího obrazu a chce to obnovit, chce to uzdravit. A kež i my toho jsme schopni vidět v lidech okolo nás, protože někdy se lidé chovají různě, že? I k nám se někdy můžou chovat různě. A kež bychom v tom viděli v těch lidech to boží. Ten možná zbyteček toho božího obrazu a kež bychom toužili tak, jak Bůh, aby to bylo uzdraveno a obnoveno. A tak to je jenom taková jedna myšlenka, ale pak ještě tam je druhé místo, které jsem chtěl zdůraznit, a tam je: vždyť Bůh do našich srdcí vylil svou lásku skrze Ducha Svatého. A to je, věřím, pokud nemáme boží lásku takovou, jako by bylo dobré, aby jsme měli, tak to je cesta. Potřebujeme Ducha Svatého. Víc Ducha Svatého, aby proměňoval naše srdce a aby ta boží láska byla v nás. A takže to si myslím, že to je takové výchozí pozice k tomu, aby jsme mohli být světlem, aby jsme mohli prezentovat Ježíše světu, jak máme v tom pilíři. Potřebujeme Ducha Svatého, potřebujeme, aby naše srdce bylo víc a víc podobné tomu Kristovému, tomu božímu. A v Římanům tam Pavel píše o tom, že má hluboký zármutek a neustálou bolest, že by si přál být sám zavržen od Krista ve prospěch svých bratrů. A tam tež vidíme to, on byl plný Ducha Svatého a tam vidíme, co to s ním dělalo. Že mu velmi záleželo na těch lidech, kteří ho ani většinou neměli rádi, takový ti radikální Židé, že spíš mu usilovali o život, ale on přesto měl ten zármutek a bolest. Takže to je taková první myšlenka, kež Bůh dal milost, aby jsme byli ti, kteří mají to milující srdce a kteří vidí lidi okolo nás, kteří jsou v potřebě, kteří možná se někdy chovají jak zvíře, ale kteří potřebují boží lásku, potřebují jeho proměnu. A aby jsme byli ti jako ten Samařan, který se nechá pouhnout soucitem, boží láskou a který jde a dělá, co je třeba, pomáhá. Tak a teď bych chtěl takové 3 pohledy na evangelizaci, nebo ne přímo evangelizaci, ale jak prezentovat Ježíše světu. A možná se dotkneme toho, co teda je naše nějaká role, co máme dělat a co už naše role není. Takže první takový obraz je, jsme boží spolupracovníci. To tu nedávno relativně o tom mluvil Jirka. A v 1. Korinským 3:9 je napsáno: jsme tedy boží spolupracovníci, vy jste boží pole, boží stavba. Dal jsem tam stavbu, to věřím, že nám je víc blížší většině než pole, i když možná ne, nevím. A ta myšlenka je, protože Bůh je ten vedoucí stavby. A on ví, jak věci mají být, jak to má naplánované, je to promyšlené, je to připravené. No a potřeba těch dělníků, pracovníků, kteří půjdou na tu žeň, kteří půjdou na tu stavbu, ale kteří zároveň nebudou to dělat tak, jak oni si myslí, že to je nejlepší, že tam přijdou a tak tu by se mi podobala, nevím, kumpělka, jenže bylo tam naplánované úplně něco jiného. Ale aby jsme byli ti, kteří spolupracují s tím vedoucím stavby a kteří hledají nebo ptají se potom, jak ten vedoucí to zamýšlel, co tam skutečně má být, a do toho vstupovali. A takový asi jeden z nejlepších způsobů, jak to dělat, je, věřím, skrze modlitbu
skrze písmo, skrze to, že hledáme tu Boží vůli a že se modlíme i za lidi okolo nás a to, jakým způsobem sdílet s nimi Krista, co říct, co neříct. A i v listech vidíme, že Pavel se modlí k Bohu za spasu Izraele. Ví, že Bůh je ten, který miluje lidi, který je chce zachránit a modlí se za to. Připojuje se k té touze k Bohu a modlí se za ně. A potom Efeské a na více místech zároveň prosí za to, aby se i oni za něho modlili, aby mu bylo dáno to pravé slovo v pravý čas. A že si uvědomuje toho, že on potřebuje to Boží vedení, on potřebuje to pravé slovo, že on sám na to nemá často a potřebuje to nadpřirozené, to Boží. A jsem přesvědčen, že je důležité, aby jsme se modlili za své blížní v tom prostředí, kde jsme, aby jsme se modlili za možná naše spolupracovníky, spolustudenty, sousedy. A potřebujeme Boží vedení v tom, jak je oslovit, co pro ně možná udělat. A řekl bych jedno takové moje mikrosvědectví, řekněme. A když jsme tady měli ten seminář one to one, jak evangelizovat, tak součástí toho právě bylo, že nás vedl ten vedoucí k tomu, aby jsme si teď dali nějaký čas a modlili se k Bohu za nějakých 5 jmen lidí, za které se budeme nějak modlit pravidelně a budeme chtít aj nějak vykročit směrem k ním a tak. A já mám nějaký takový seznam lidí, za které se snažím modlit. A tak jsem si říkal, tak jako asi tam napíšu to, co už mám, že? Ale on apeloval na to, aby jsme si dali ten čas a nějak se tak stišili. Tak jsem říkal, tak můžu to zkusit, že sice asi nic jiného nevymyslím, si říkal. A když jsem se modlil, tak mi přišlo jedno jméno, co nebylo v seznamu. A tak jsem říkal, tak zajímavé. A zároveň to je člověk, s kterým nejsem až tak často a říkal jsem si, tak to už do konce roku, protože to bylo před Vánocemi, tak to už asi jako s ním stejně nebudu. Uvidíme. Ale stalo se potom, že ten člověk, já se musím napít, omlouvám se. Stalo se, že ten člověk mi napsal SMS-ku, jak by popřál mi na jmeniny, protože mám v prosinci jmeniny. A nějak jako slovo dalo slovo a prostě on rád chodí po horách, tak jsme se vypravili na túru, trošku po Beskydech pochodit. A byl to takový fajný čas, že jsme mohli tak mluvit o různých věcech, mohli jsme mluvit o Bohu a přišlo mi to, že to vlastně, když nějak trefíte to, co Bůh chce, že to není ani nějak složité, že to je takové přirozené. A není to, že by jak by uvěřil nebo něco teďka, ale věřím, že to byl takový dobrý čas a že mu to taky mohlo něco dát, jak by v tom hledání, kterým jak prochází. Takže věřím, že potřebujeme hledat právě to, jak to vidí Bůh, protože on ví, které lidi už má nějak připravené, kteří ho hledají, kteří potřebují slyšet, kteří potřebují to, nevím, navštěvu, možná výlet po horách nebo prostě cokoliv. A potřebujeme to i my zjistit a vstoupit do toho. Takže to je takové první myšlenka, aby jsme se nesnažili jakby dělat to, jak my chceme a jak my si představujeme, ale aby jsme dokázali hledat to Boží. Takže první takový výstup, taková myšlenka, že naše zodpovědnost je
hledat Boží vůli a vstupovat do ní v této oblasti. Druhý pohled je, že jsme Boží svědkové. Tak to je takový obrázek soudu a u soudu tam nějaký soudce a v tomto obraze ti soudcové jsou vlastně lidi okolo nás, kteří neznají Ježíše, kteří možná přemýšlejí nad věcmi a potřebují svědky k tomu, aby možná změnili svůj pohled na věc. A na hodně místech v Novém zákoně se o nás mluví jako o svědcích. A svědci většinou, nebo v tom celém případě soudním, většinou tam je i obhájce, nebo nějaký advokát, který nějak i spolupracuje s těmi svědky, který nějak jim v tom pomáhá a stojí jim po boku. A víme, že Duch Svatý v řečtině je parakletos, a to je označení pro přímluvce, poradce, utěšitele, obhájce, nebo pro toho, kdo je poblíž a pomáhá. A nějak jsem narazil na to, že údajně to bylo tak, že když byl nějaký jako soud tam ve starověku, že tam právě byl takový obhájce, nebo ten, kdo si to mohl dovolit, a který stál po boku toho člověka a prostě pomáhal mu. A věřím, že to je nějak role Ducha Svatého v nás, nebo s námi. A ta myšlenka je, že co je úkolem svědka? No, věřím tomu, že aby pravdivě svědčil o tom, co zažil, nebo o tom případu. A není jeho role, že by musel nějak přesvědčit toho soudce. On má jenom říct to podle pravdy, to, co zažil. A zbytek, řekněme, to už je na obhájci nebo na advokátovi, aby nějak pracoval dál. Ale ten svědek, jeho úkol je jenom to. Takže to je další myšlenka, aby jsme se nesnažili dělat roli advokáta a nějak prostě tam vymýšlet a nějak prostě jak to zaonačit, jak ho nějak se mu dostat na kobylku nebo něco. To vůbec není naše role. Naše role je být pravdivými věrnými svědky. Říct to svědectví a zbytek už je na obhájci nebo na advokátovi. A v Janovi v 15. kapitole tam je psáno, až přijde zastánce, kterého vám pošlu od Otce, duch pravdy, jež vychází od Otce, ten o mě vydá svědectví. Ale i vy budete svědčit, neboť jste se mnou od počátku. A potom ve skutcích je napsáno, že přijmete ale moc Ducha Svatého, přicházejícího na vás a budete mými svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, v Samaří a až na konec světa. Takže to je další taková naše role. A věřím, že to je i osvobozující v tom smyslu, že nejsme povinni nějak přesvědčit ty soudce, ale my máme udělat jenom to podle pravdy, říct své svědectví, zbytek už je na obhájci, na advokátovi. Takže dělejme svou část, buďme svědky a na Duchu Svatém nechme jeho část. A ještě bych chtěl zmínit v té souvislosti, když Pán Ježíš tady byl na zemi, vyučil učedníky a potom odešel a ještě jim řekl, že mají počkat na Ducha Svatého. A potom tam je konec Marka, 16. kapitola, že oni vyšli a kazali všude a Pán jim pomáhal a potvrzoval slovo znameními, která je doprovázela. A takže vidíme, že ten parakletos, Duch Svatý, že působil a že dělal svoje znamení, divy, přiznával se k tomu, co bylo svědčeno. A věřím, že to chce dělat i s námi. A někdy mám pocit, že Bůh nám dává věci, až když jsou potřeba. Že málo kdy to je, že sedíme doma a teď jakože bum. A Bůh nám dá prostě něco nějakou úplně nějaké znamení divy. Protože zkrátka
nejsou moc potřeba, že když sedíme doma. Ale věřím tomu, že když vyjdeme a půjdeme na to bojiště, uděláme tu svoji část, tak Duch Svatý, Bůh udělá tu svoji část. A to tu je obrázek ze zaslíbené země. A víme, že když jim byla dána ta země, měli do ní vstoupit, měli ji dobít, věděli, že tam jsou obří, že jakby ve své síle to nemají šanci a někteří už to vzdali rovnou. Ale potom ta druhá generace šla do toho a věřím tomu, že kdyby nevyšli, kdyby jenom prostě tam seděli a říkali si tak, jakou strategii vymyslíme, uděláme to tak, nebo kdyby neudělali ten krok, tak Bůh by asi moc tam nejednal, že? Ale když vyšli do toho, když šli na to Jericho, tak potom Bůh jim dal ty instrukce a Bůh jim pomohl, Bůh jim dal moudrost, Bůh se přiznal, hradby Jericha se sesypaly sami. A věřím, že to je i výzva pro nás. Že věřím tomu, že Bůh, Duch Svatý, obhájce je připraven, ale někdy se čeká na nás, jestli my uděláme tu svoji část, jestli vykročíme. Takže naše zodpovědnost je být pravdivý a věrný svědek a zbytek je práce obhájce. A poslední úhel pohledu, nebo poslední obraz, je, že jsme rozsévači slova. A přečtu k tomu 1. Korinským, tam je napsáno v 3. kapitole takové známý úsek, že tam je: já jsem sázel, Apollo zaléval, ale vzrůst vám dal Bůh. Vůbec nejde o to, kdo sází ani kdo zalévá, ale o to, že Bůh dává vzrůst. Ten, kdo sází, ten, kdo zalévá, jsou jedno. Každý však dostane svou vlastní odplatu. A v Matouši je podobenství o rozsévači, že vyšel rozsévač, aby rozséval, a jak rozséval, tak tam je, že některá semena padla do dobré země, některá ale padla na skálu, některá na cestu, některá do trní, ale ta role rozsévače byla, aby rozséval. Je? A neměl až tak řešit, to spadlo vedle, co teď. Prostě rozséval. To by bylo velmi neefektivní, kdyby řešil, tam, aby ani zrnko nepadlo na zbar, aby to bylo jenom do dobré půdy, tak by ve finále moc toho neudělal. On prostě měl rozsévat a zbytek už nebyla jeho věc. Dělal prostě svoji práci. Já jsem to asi... Dobře. No a co je teda zodpovědnost toho rozsévače? Jenom to, aby rozséval dobré zrno, dobré kvalitní zrno, aby to bylo zrno ideálně, nevím, pšenice, nebo záleží, co chce zasít. A to zrno samo má v sobě ten potenciál, ten život, že když padne do úrodné půdy, tak vzejde a roste. A potom někdy může být naše zodpovědnost i zalévat, jak jsme četli, aby se tomu zrnu líp dařilo, ale zároveň Bůh je ten, který dává vzrůst. A i kdyby se rozsévač a zalévač a všichni postavili na hlavu a Bůh prostě nedal ten vzrůst, nedal ten potenciál do toho semínka, tak by z toho nic nebylo. Že Bůh je ten, který dává vzrůst. A možná máme v životě různé příležitosti, jak už jsem říkal, možná v práci, v sousedství, nevím, kde všude se pohybujeme a většinou i poznáme tu příležitost a teď se zeptal takovou otázku nebo říkal to a to, teď možná bych měl do toho vstoupit. A naše úloha je, aby jsme rozpoznali tu příležitost a vstoupili do ní, aby jsme zaseli to semínko a zároveň to není naše zodpovědnost, aby to semínko vyrostlo. Že nemusíme si říkat, tak to, že asi blbě pověděl, protože po mě padnou na kolena a něční upokání, tak to, že asi selou. Ale to vůbec tak není. My máme zasít a zbytek je na Bohu. Bůh je ten, který dává vzrůst. Ale naše zodpovědnost je, aby jsme zasívali, aby jsme si neřekli, to stejně moci ne. Stejně padně na skale. To vůbec nemáme rozsuzovat. My máme zasívat. A možná někdy můžeme být z toho frustrovaní, že si říkáme tak, jako že zažeh jedno semínko po půl roku chynil a zažně z tego nevyrostlo.
Ale ještě bych chtěl právě ukázat ten takový bonus, takovou tabulku, a která věřím, že nás může povzbudit i v tom, aby jsme se tak na to nedívali. A aby jsme rozsevali, co můžeme. A ten vzrůst, aby jsme nechali na Bohu. A to jsem převzal z takového podcastu Světonázor. A se mi to hodně líbilo. A říká se tomu Engelova škála, Engelova stupnice. A je to o člověku, který právě přemýšlel nad tím tématem, napsal nějaké knihy a právě vytvořil i tu tabulku, nebo jako asi v dnešní době je hodně jakby verzí té tabulky. A vychází to z myšlenky, že každý člověk má jiný výchozí bod jakby v životě, co se týče hledání Boha. Záleží to i na tom, v jaké rodině jsme vyrostli, jestli nás vedli k Bohu, nevedli, jestli v rodině říkali, církev to je prostě vymyvat na mozku. Tak to je něco, v čem vyrůstali a třeba jsou o něco dál, než ti, kteří prostě viděli ten dobrý příklad v rodině a viděli, že to funguje. Prostě ta výchozí pozice je jiná. A on to vyjádřil, ten člověk, doufám, že to uvidíte. Špatný směr. Ano. Doufám, že to trošku aspoň vidíte. On to vyjádřil do takového jakby bodování, že nula to je bod obracení, kdy člověk už jakby dospěje do toho poznání, že teda je to pravda a rozhodne se dát život Bohu. Ale pak jsou nějaké jakové stupně, jak daleko jsme od toho poznání. A ta myšlenka je, že když rozseváme, tak jde o to, že my vůbec nevíme, co se v tom člověku děje a jde o to, aby jsme pomohli tomu člověkovi popostoupit v té stupnici. Že třeba z člověka, který vůbec se nezajímal o Boha, najednou je ta myšlenka, a tak co když ten Bůh opravdu je? A už jakby popostoupí blíž k tomu, k tému bodu 0, aby se mohl rozhodnout, jít za Kristem. A věřím, že to je smysl toho rozsevání, že pomůžeme tomu člověku, aby se přiblížil víc k Bohu. A samozřejmě, ještě jsem chtěl říct, že údajně, nevím, to je možná nějaký americký průzkum, nevím, jak moc to je u nás, ale údajně člověk potřebuje se setkat zhruba s 10 jako živými křesťany předtím, než se rozhodne taky stát křesťanem. A samozřejmě každý by chtěl být tím 11., že? Aby prostě jsme řekli, on uvěří. Ale vidíte, že je potřeba těch 10 předtím často, než ten člověk řekne ano Bohu. A trošku bych chtěl jenom tu tabulku proletět. A je tam -12 až -11, to je člověk cynický. To je, že si jde vlastní cestou jde a Bůh ho nezajímá, nepřemýšlí o smyslu života. Je to takový možná typický takový party man, prostě si užívá, je mu v tom dobře a nepotřebuje nějak, nebo nechce přemýšlet nad Bohem, nad smyslem života. A potom skeptik, -10 až -8, to je, že nějak prvníkrát možná registrují zprávy o Bohu a že život má nějaký smysl, ale jsou k tomu spíš takový skeptičtí a zaujatí, ale už trošku nějak jakby přemýšlejí o tom. A tam je důležité, že ten člověk není emočně zapojený, že ho to prostě nezajímá, že jako nevidí důvod se tím zabývat a ani nechce. A právě v tom období, když je člověk když se pohybuje jakby na té stupnici, tak nepotřebují ti lidé jakby naše odpovědi, že teď jako mu přijdeme a budeme mu vysvětlovat, jak to teda v Biblii je, proč to tak je, protože ho to prostě nezajímá. Nechce to slyšet. A kdyby jsme mu to v tom období nějak se snažili nějak na sílu přetlačit, tak spíš ještě víc to nebude chtít, když to tak řeknu. Takže v tom potřebují ti lidé spíše trávit čas s nimi, aby mohli vidět náš život, aby mohli vidět, tak možná na tom něco je. Když se dívám na tohoto člověka, vidím, jak se chová, jak žije, možná na tom něco je.
a může tam být zase to semínko a může prostě se posunout z toho cynik a skeptik do pozorovatel. Pozorovatel to je nějak rozsah -7 až -4 a tam je, že nemá hluboký zájem o Boha, ale je probuzena jejich zvědavost, že už na tom nějak přemýšlejí. Aha, tak co když opravdu na tom něco je? Co když opravdu Bůh je živý? Co když opravdu má zájem o mě? Co když opravdu život má smysl? A právě v tom období, jak by nejvíc asi pomůžeme, tak, že s nimi si budeme povídat, dávat jim odpovědi na jejich otázky, budeme brát vážně jejich otázky, protože někdy to je období, kdy ten člověk potřebuje možná překonat někdy intelektuální překážky, že vidí, že něco možná na tom je, ale teď přece to nemůže být pravda. A někdy potřebuje právě odpovědi na to, protože přemýšlí a teď mu to nedává smysl, jak by to tak mohlo být. A v takovému člověku možná pomůžeme právě tím, že budeme mu pomáhat hledat odpovědi na ty otázky, které si klade. A pak je hledající, to je -3 až 0. A to je, že ten člověk ještě možná není připravený odevzdat svůj život Bohu, ale už k tomu směřuje, už je k tomu blízko. A uvědomují si možná už potřebu odpuštění, dokážou vidět opodstatnění Krista jako spasitele a potřebují se rozhodnout. A pro ně, jak by to je možná takové období, kdy jako neví, jestli do toho jít, nejít, že jsou takový nerozhodní. A právě v tom období můžeme tomu člověku pomoct tak, že možná můžeme s ním sdílet své zkušenosti, jak my jsme to měli, jak Bůh jednal v našich životech, že to bylo nejlepší rozhodnutí, co jsme kdy udělali, že jsme se odevzdali Kristu. A můžeme je povzbudit k tomu, můžeme se s nimi třeba i modlit, navrhnout jim modlitbu, protože většinou už jsou na tom tak jakby otevření na to, někdy už se začínají takové nesmělé modlitby vysílat k Bohu v tom období. A to jsou věci, které jim můžou v tom pomoct. No a bod 0 teda je obrácení, kdy se člověk stává na základě vlastního rozhodnutí křesťanem, že ví, že to chce, mu to dává smysl a chce se odevzdat Bohu. No a potom samozřejmě tím to nekončí, že bychom si říkali, tak uvěřil, super, amen, haleluja, jdeme se věnovat komuši inšemu, ale pokračuje to, že člověk potřebuje růst ve své víře a stává se z toho obráceného postupně učedníkem, člověkem, který už k tomu, aby věřil, nepotřebuje nutně ostatní, aby mohl nějak duchovně žít, ale už se staví postupně na vlastní nohy a postupně je schopen vést další lidi. Ale v tom období zase můžeme tomu člověku pomoct se začleněním do církve, s rozvojem duchovních disciplín, jako je modlitba, čtení Bible, služba, protože je to něco nové pro ně. A pak, jak jsem říkal, se z těch lidí postupně stávají další učedníci, kteří jsou schopni získávat další učedníky. A takže ta myšlenka je, že jde o to pomoct lidem, aby postoupili blíž, aby se posunuli výš na té stupnici. A i když třeba jsme s lidmi, kteří jsou jakby cyničtí a skeptičtí, tak někdy třeba prostě trpělivost. Třeba můžeme se modlit za ně dále, můžeme s nimi být. Možná jim nemusíme na sílu něco cpát, jenom když je ta příležitost. A nemusíme úplně zoufat, že tak to ten stejně nechce. Ale nechme advokáta, aby pracoval a my děláme svou část. Zasívejme, když máme příležitost, modleme se za toho člověka a ptejme se Boha, co on chce dělat a jaké kroky dělat. Že máme poslání, že máme zasevat stopy lásky do života druhých ve spolupráci s Duchem Svatým. Tak to je víceméně všecko, co jsem chtěl dneska sdílet. Přestalo mi to fungovat.
chtěl jsem tam dát poslední snímek, závěr. A to je takové shrnutí, že Bůh miluje lidi a chce je zachránit. A chce s námi sdílet i tu lásku, aby i v našem srdci byla podobná láska, jak on má, ke ztraceným. Pak, že jsme Boží spolupracovníci a tak máme hledat Boží vůli a vstupovat do ní. Pak, že jsme Boží svědkové, máme být věrní a pravdiví a zbytek nechat na advokatovi, na obhájci. A poslední, že jsme rozsevači slova, máme rozsevat dobré zrno a vzrůst je na Bohu. Tak když dovolíte, budu se modlit ještě na závěr. A pokud chcete, tak se můžete přidat, že řeknete amen, chci to taky. Pane Ježíši, tak ti děkujeme za tvoji lásku i k nám, že ty jsi ten, který svou láskou nás chce proměňovat a proměňuje z toho, aby jsme mohli víc a víc odrážet ten tvůj obraz, tvůj charakter, aby jsme nebyli jak nějaké zvíře, ale aby jsme se proměňovali do tvé nádhery. A děkuji ti, že stejně ti záleží na každém jednom člověku, který je okolo nás a chceš si i nás použít k tomu, aby jsme byli tvými rukami, nohami, tvými ústy a aby skrze nás si mohl zasáhnout i lidi okolo nás, aby i skrze nás se mohli dostat k tobě, poznat tebe. A tak se ti chceme dát k dispozici a prosíme tě o tvoji pomoc. Nechceme to dělat ze své síly a často jsme slabí, ani nevíme, jak to dělat a možná jsme introvertí a je to pro nás těžké, ale věřím, že nás voláš, Pane, do toho, aby jsme byli světlem a solí tam, kde jsme. A tak chceme prosit tebe, tvoji pomoc, tvého ducha, aby nás vedl a dal nám sílu, Pane, být dobrými svědky, být dobrými rozsévači a dobrými spolupracovníky na tvém díle. Ať ty jsi vyvyšen a oslaven, Pane, v našich životech a ať můžeš jednat ještě mnohem víc, Pane, i na našem pracovišti, v naší škole, v našem sousedství, všude tam, kde jsme, Pane. Tak nám prosím pomož vykročit. Chvála ti patří. Amen. Amen.